Myslíš si, že jsi pro ženy atraktivní nebo ne? V tomhle videu máš možnost si udělat jednoduchý test, díky kterému zjistíš, jak moc jsi atraktivní a na čem je taky potřeba zapracovat. Takže nechci, aby ses tady jenom pasivně takhle koukal, jak ti tady předávám nějakou teorii, ale chci, aby si v tomhle videu se mnou spolupracoval. To znamená, ideálně vem si papír a tušku. Já ti představím několik atributů mužské atraktivity a ty se ohodnotíš, jak moc tenhle ten atribut ovládáš, nebo jak moc ho máš, dalo by se říct jednoduše, ohodnotíš se od jedničky do desítky. Jednička znamená, že vlastně tuhle vlastnost, tenhle atribut vůbec nemáš. Desítka znamená, že vlastně s tím seš v pohodě. Pokud budeš mít míň jak 6 bodů, tak to znamená, že je dobrý na téhle oblasti zapracovat. Pokud máš víc jak 6 bodů, tak je to v pohodě, je to dobrý a můžeš se zaměřit na něco jiného. Pojďme se teda do toho pustit. Prvním atributem mužské atraktivity je maskulinita. To znamená, že ten chlap třeba k sobě chová nějaký seberespekt. Třeba, že si nenechá srát od jiných lidí na hlavu. Dále do toho patří, že je lídr, dokáže lidi někam víc, dokáže určovat nějaký směr. Zároveň do toho patří to, že ten chlap je cílevědomý, má nějaký cíl a jde si za ním. Dále do toho patří taky to, že ten chlap sportuje, že pečuje o nějakou svou fyzickou stránku. Dále do toho patří to, že ten chlap je zodpovědný. To znamená, dokáže převzít zodpovědnost za sebe, ale třeba i za ostatní lidi. No a taky mezi to samozřejmě patří to, že takovýhle chlap, maskulinní chlap, dokáže vyjít ze své komfortní zóny a když vidí krásnou holku, tak jde a prostě ji osloví. Takže teďka se zase ohodnoť od jedničky do desítky, jednička je nejmín, desítka je nejvíc. Dalším atributem mužské atraktivity je empatie. Empatie jednoduše znamená, že jsi si konstantně vědomý toho, jak se žena v interakci s tebou asi cítí. A jedno je, jestli to někde na ulici, nebo na rande, nebo na streetu, nebo když jsi s tou holkou ve vztahu. Na základě toho, že jsi empatický, tak dokážeš celou tu interakci kalibrovat a dokážeš taky kalibrovat určitý nátlak. Jednoduše, jsi si vědomý toho, jak se ta žena s tebou cítí a dokážeš se tomu přizpůsobit. Každopádně, pokud jsi až moc empatický, jo, a až moc pohlížíš na to, jestli by náhodou té holce něco nevadilo, tak potom je možný, že se ti bude dít, že raději nic neuděláš a neuděláš nějaký další krok. To znamená, ono je potřeba umět kombinovat svoji vlastní empatii, přizpůsobit se tomu, aby to týženě bylo komfortní, ale zároveň mít nějaký tah na branku, protože potom se vůbec nic nestane. Potom třeba tu holku neoslovíš, potom se jí třeba nedotkneš, potom ji třeba nepozveš k sobě domů, nebo nepozveš ji na rande, nebo cokoliv. Protože budeš tak empatický a budeš tak moc opatrný, aby náhodou jí nebylo nic nekomfortní, že nakonec nic neuděláš. Proto je teda potřeba umět kalibrovat svoji vlastní empatii. Každopádně, zase se teďka ohodnoť. Od jedničky do desítky, jednička je nejmín, desítka je nejvíc. Jak moc asi dokážeš být empatický, nebo respektive jak moc teda seš empatický se ženami vůči ženám. Dalším mužským atributem atraktivity je tvá expresivita. To znamená, jak zajímavě dokážeš mluvit. To znamená, že třeba někdy dáš na nějaký slovo větší dikci, větší důraz. Někdy zvýšíš hlasitost, někdy zase úplně zpomalíš, někdy zase totálně zrychlíš tempo, nebo dokážeš velmi chytlavě vyprávět nějaký příběh a ještě do něj přidáš nějaký emoční zabarvení, nějaký vlastní emoce, díky čemuž přehodíš ty emoce na tu druhou osobu. Takže zase se ohodnoť. Jednička je nejmín, desítka je nejvíc. Jak moc seš expresivní? Jinak pokud se ti tohle video líbilo, tak mi tady určitě vidět lajkem. Dolů do komentáře napiš třeba, jaký další atributy mužské atraktivity považuješ za důležitý nebo jak a v čem jsi se ohodnotil. A pokud taky věříš, že tohle video může pomoct tvým kámošovi, tak mu určitě sdílej. A pokud nás ještě neodebíráš, tak klikni dole na tlačítko odebírat, protože potom ti neuniknou další super videa a zároveň nás to podpoří a my tak budeme moct pomoct dalším chlapům. Jinak, dalším atributem mužské atraktivity je kultivovanost. Co patří do kultivovanosti? Patří do toho například to, že máš nějaký styl, že se dokážeš zajímavě oblíkat. Zároveň do toho patří nějaká elegance. To je taky spjatý s nějakým gentlemanstvím, že ty ženský se nechováš úplně jako kretén, ale zároveň samozřejmě nejseš úplně ultra gentleman, který se jí dvoří pomalu a zvedá jí, já nevím, prkínko od hajzlu nebo kdo ví co, utírá jí zadek. Jo, samozřejmě je to nějak jako vybalancovaný. A určitě do toho nějaký jako základní normální gentlemanství spadá. Zároveň do toho taky spadá to, že máš nějaký zájmy, koníčky, že se něčemu věnuješ, že o něco usiluješ. No a taky do toho patří to, že na sobě pracuješ nebo že se v nějakých oblastech vzděláváš. Jednoduše snažíš se být prostě lepší, stylovější, elegantnější a prostě zajímavější pro tu ženu.
Takže se, nebo samozřejmě i pro sebe a pro ostatní lidi, nejenom pro ženu samozřejmě. Takže se ohodnoť od jedničky do desítky. Jednička je nejmín, desítka je nejvíc. Dalším pátým atributem mužské atraktivity je ocenění a ujištění. V podstatě, ty když ženu oceníš, tak ti říkáš, čím ona je pro tebe konkrétně výjimečná. A teďka by někdo řekl, tak to je jako nějaký podlejzavý, ne? To já si jako doprošu, to já jí lezu prostě do prdě a tak dále a tak dále. Ne, ty jako hodnotný chlap, který splňuje ty ostatní atributy mužské atraktivity, seš pro ženu velmi výjimečný. OK, tohle to žena nepotkává každý den. No a samozřejmě, když žena vidí takový dlouho chlapa, tak jí dojde, že i takovýhle chlap má možnosti. To znamená, že ona není jediná, kterou on jakoby může mít. On může mít mnohem víc žen. No a samozřejmě v tenhle moment se žena sama připadá tak trošku nejistě. A proto je dobrý jí ocenit, čím ona je pro tebe konkrétně výjimečná. V ten moment ta žena se cítí, že prostě není další čárka na seznamu. A tohle je pro ženu velmi důležitý, aby byla pro toho hodnotného, atraktivního chlapa, který má velké možnosti, aby byla pro něj výjimečná a důležitá. Okay? Proto je důležitý umět tu ženu ocenit. No a díky tomu jí samozřejmě i ujistíš. Proto je to v tomhle jednom bodu. Ocenění a ujištění. Ty v podstatě, když jí řekneš, čím ona je pro tebe výjimečná, v ten moment ta žena se cítí víc klidně samozřejmě. Jo? A uklidní to, protože mnohdy si pro to velmi hodnotného chlapa nemusí připadat třeba sama moc dostatečně dobrá. Okay? No ale taky do toho ujištění spadá to, že třeba dokážeš v určitých situacích zachovat klid. Třeba v nějakých vyrocených nebo nějakých stresových, tak místo toho, abys byl, že co budu dělat, co budeme dělat, já nevím co. Jo, tak naopak, ty jsi skálopevný, ujmeš se té mužské role, vezmeš tam tu maskulinitu, budeš trošku lídr, zachováš klid a prostě určíš nějaký směr, navrhneš nějaké řešení a začneš tu situaci prostě řešit. Okay? Ta žena by měla být spíš v takovýhle ženský roli, že sama neví prostě a jakože se nedokáže moc rozhodnout a ty bys měl být právě v té mužské roli, který převezme tu zodpovědnost a dokáže to vést a zachovat i v nějakých vyhrocených nebo stresových situacích klid. Takže zase ohodnoť se, jednička je nejmín, desítka je nejvíc, jak moc dokážeš ženu upřímně ocenit a ujistit. Dalším atributem mužské atraktivity je tvá sexualita. Respektive, jak moc v pohodě jsi se svojí sexualitou. Že se nestydíš za to, že jsi chlap a že se nestydíš tu interakci někam dál eskalovat. To znamená, že se nebojíš třeba eskalovat verbálně, že se nebojíš víc flirtovat, zajít třeba do nějakých sexuálních témat, že se samozřejmě nebojíš eskalovat fyzicky, že se té ženy nebojíš dotýkat, jo? Že se to nebojíš eskalovat, samozřejmě i logisticky, že si ji nebojíš někam přesunout nebo vzít na rande, nebo jí pozvat k sobě domů a tak dál a tak dál. Tohle je hrozně důležitý a pokud se stydíš za to, že jsi chlap a nebojíš se a bojíš se udělat nějaký kroky, tak potom máš taky se seznamováním a sbalením žen velký problém. Takže se zase ohodnoť. Jednička je nejmín, desítka je nejvíc. Tohle byly atributy mužské atraktivity. Ještě jednou zopakuju, pokud máš v některém atributu míň jak 6, tak rozhodně doporučuji na tomhle všem zapracovat. No a jak na tomhle tom konkrétně dopodrobna zapracovat, učím v online tréninku Codex, kde se dozvíš, jak ženu oslovit, zaujmout, vzít si na ní kontakt, zbalit jí na rande a samozřejmě tohle to zvládneš i v klubu. Je to velmi prakticky podaný. Není to žádná omáčka, není to jenom nějaká prachprostá teorie, ale je tam čirá akce. A když říkám čirá akce, tak ano, jsou tam záběry přímo z terénu, jak já a moji studenti oslovujeme a balíme holky. A jedno, jestli je to na ulici, na rande nebo v klubech. Ty tam všechno uvidíš a potom máš možnost to celé zopakovat a aplikovat to v praxi. Mimo jiné samozřejmě tam nechybí moje metoda na překonání strachu z oslovení a samozřejmě tam taky je, jak přesně dopodrobna vzbuzovat v ženách emoce, což ty, jak ty sám víš, určitě je palivo pro to, abys ženu dokázal vůbec zbalit. Díky tomuhle z tomu programu budeš přesně vědět, co máš dělat. Už nebudeš padat do kamarádské zóny, už nikdy nebudeš jakoby přemýšlet nad tím, o čem se máš s ženou povídat. Ty to budeš vědět velmi přesně a díky tomuhle z tomu se tvůj milostný život totálně otočí z hůru nohama. Teď si to představ, jaký to bude. Že budeš mít hojnost, že budeš mít možnost výběru, že už se nikdy nebudeš klepat, jakoby vzít holku na rande, nebo holku oslovit, nebo si s ní vůbec povídat, nebo to eskalovat někam dál. Ty díky tomu získáš atributy mužské atraktivity a samozřejmě mnohem víc. Pokud se chceš dozvědět o tomhle tom víc a otočit svůj milostný život kompletně z hůru nohama, tak klikni tady pod videem na odkaz a mrkni se, jak ti tahle pecka může totálně změnit tvůj milostný život.
Tohle byl Jacobs D a já se loučím. Klikni na odkaz.